Možná. Ani jedna. Ne, tam to bylo potřeba. No, tak jo. Počkej, tak jo. Jdeme na to, Jirka Kupíček, Cáru, tak ať se tvojou. Děkuji. A pravě hodně, já jsem Jirka Kupíček, od roku 1998 provozuju hosting pod názvem Kraxne. Už jsme takovej trošku dinosaurus, když se k nám něco dáte, tak když nebudete platit, tak to za těch 5 let třeba na těch serverech bude, ale občas děláme nějaký inovace, takže zhruba před 5 lety jsme nasadili papet a před nějakýma 7 lety jsme nasadili ruby. Posledních asi 5 let organizuju první středu měsíce setkání v Rubisku na Letní, to je takový něco lepší jazyk než tady je to setkání. Mám lehnu komplexnější, má ty koncovky, ty endy a spoustu jakoby vychytáme z těch víc, hodně pomáhají k tomu programování. No a jsem se dostal bohužel takovým podvodem, já to řeknu, to se klidně styk, já jsem na poslední ruby srazšel na 5 minut, protože mě honili předčasné volby a byl jsem osloven, jestli přijdu sem, chtěl jsem se vymlouvat se na místě, říkal jsem, pošli mi to Facebookem. A místo toho mi kolegyně v práci říkala, že jí přišla pozvánka, kde už jsem napsaný, že tady mluvím. Zase jako mi to nepřijít, když už jsem byl napsaný a navíc bylo mi slíbeno, že si tady můžu udělat místo toho předvolebního kampaň. Takže kdo nezná Strany svobodných občanů, zde jsou letáčky informace s našimi volebními tezemi. Kdo zná Stranu svobodných občanů, tak má tady na auto, respektive na auto má tady nálepku Volím Stranu svobodných občanů. Ten, kdo není ještě rozhodnutý, tak jenom magnetku může nandávat a sundávat podle nálady. Tak jsem si nesel nějaký balonky, pro ty, koho vůbec neoslovujou, tak tady jsou čokoládičky. Prosím tě, když čokoládičku sníte, nechte si ten papírek, ať pak víte, koho volíte. No, samozřejmě nějaký placky, no a pro ty, co rádi kroužkujou, tak jsou tady propisky, abyste věděli, že máte zakroužkovat číslo 4, tedy mě, na kandidáce Strany svobodných občanů. Takže to bylo za odměnu, že vám tady něco řeknu. A nyní bych rád řekl, proč jsem se dostal k tomu ANSIBu. Já jsem si přinesl papír, to není on, já jsem si přinesl lepší, na který jsem si poznačil doma, proč se mi ten papír nelíbí, protože ono to trvá 5 let, tak to člověk zapomene. Ten papír má dlouhodobě mizernou podporu FreeBSDčka. Já jsem si tam nějaký věci jako dohledoval a vždycky, když se tak jako podívám, jestli už to tam někdo nedodělal líp, protože já jsem to nezveřejnil, jestli mi to nelíbí, jak jsem si to udělal, tak jsem zjistil, že to jako nikdo tam nezlepšil. Poslední dobou je strašně jako enterprise, je všechno enterprise a tu mi nějakých white papers a já nevím jakých papers a nejdivnější věc je, že asi před nějakýma 3 rokama, když přecházeli z XML na REST, tak jsem jim tam hned rokama, to byla jakoby beta, radil nějaký jako úpravy, aby to vypadalo líp a to říkali, no to možná. No a teď mě ten ticket zůstal odevřený a každý půl roku mě trolej, jakože vždycky je posun nějaký v tom ticketu, tak já na to koukám, on to dělat nebudeme. To dělat nebudeme. Teď jsou ve stavu, to by se mělo udělat, ale už to má zavedený to API spousta lidí, takže už to udělat nejde. Jo. A já si myslím, že se nějak jako divně zasekli. No. Já jsem měl ten papet rád, že je psaný v tom lepším jazyku, že mám ruby. Nicméně ani to prostě není taková deviza, abych se tím prostě nějak jako zvlášť schopný učit. No. My jsme to měli jako udělaný hodně pěkně to nasazování, že v podstatě máme všechny ty manifesty bufetový v Gitu a když se to pušne na server, tak je to automaticky na tom bufet masteru a jde to na všechny ty klienty. Když se to pušne do nějaký větve, tak se podle toho vytvoří nový environment, takže na klientech si můžu udělat vlastní development environment a na nějakým klientovi prostě říct,
zkus mi to pustit, to je všechno hezký, ale stejně je to strašně pracný věc pomytnout, pušnout, pustit na klientovi, podívat se, jestli to funguje, nefunguje. Takže někdy kolegové prostě stejně mi na tom serveru dělali něco SSHčkem, něco tam dělali a pak mi to do těch manifestů nenapsali a to je na střílení, že jo, no. Já mám kolegy rád a nerad bych je měl jako úplně vystřílení, tak jsem hledal něco lepšího. A my jsme často, kromě toho, že člověk jakoby má nějaký manifest, který se na serveru použít opakovaně, zkontroluje nějaké to nastavení toho serveru, upgrade nějaké balíčky, nebo tam běží jenom jakoby proto, aby zreportoval, co není v souladu, tak jsme občas měli nějaký šilový skripty, který jako na něco jednorázově fungovaly. A tam mě vždycky asi vadilo, že tam nebyla ta dokumentace jako u toho tak a pak jsem kouknul na ten Ansible a ten mi právě přišel takový pěkný, že ono to funguje podobně jako ten shellový skript. Mám tady vždycky takhle jeden příkaz a nad ním mám povinně popisek. Jo, a už to se mi jakoby líbilo, že každý řádek mi musí kolegové hezky popsat, nebo já je musím popsat a když se to pouští, tak to zrovna píše, co to dělá, jo, a člověk si to tam nemusí tak hezky ladit. Takže to byla taková první věc, která se mi na tom líbila. Druhá věc, která se mi na tom líbila, že to mělo hned jakoby silnou podporu FreeBSDčka i toho nového balíčkovacího nástroje Další věc byla, že když jsem tam pro to FreeBSDčko něco opravil a poslal jsem, dokonce v tom pipeu jsem to opravil, a poslal jsem tam už pull request, tak během půl dne už to tam prostě bylo akceptovaný a zařazený. Pak když jsem našel nějaký další chyby ve FreeBSDčku, kdy tam bylo něco s montováním a něco, tak jsem si říkal, to opravím příští týden a než jsem se k tomu dostal, tak to někdo jiný z komunity opravil, to mě strašně potěšilo, to by se mi to papeta prostě nestalo, oni jdou jenom směrem nějakých dvou, tří Linuxů, který podporují na nějaký FreeBSDčko a na nějaký komunity a na nějaký lidi, na ty už se jakoby vykašlali. A spousta dalších věcí se mi tam líbila. Právě to, že na takovýto běžný ladění nepotřebuji žádný centrální server. Prostě mám ten manifest u sebe, pustím ho, ono se to SSHčkem připojí na server, proběhne mi tam, doběhne to a když to doběhlo, tak to komitnu do repozitáře, pušnu ostatním kolegům a máme to na tom stejném místě. Taky vlastně to, co mě vždycky vadilo, chtěl jsem dělat nový Puppet server, říkal jsem si, napíšu to Puppetu, jenomže je deployu Puppet server, když nemám Puppet server a už jsem byl takový zaciklený, že tam se nedá nikde začít, jo? Takže vždycky Puppet server byl ten, co neměl ten manifest a začínat jako tím, že místo toho konfiguračního nástroje to začínám sám ručně, aby vůbec ten konfigurační nástroj rozchodil. To mně přišlo takový divný, no. A zkoušel, jakoby, já jsem k tomu Ansible právě přišel náhodou, že jsem prostě hledal nějaký nástroj, který umí na FreeBSDčku s tím novým bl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 
takže jsme to prostě nasadili a ukázal jsem to kolegům a taky se jim to líbilo, takže to máme všichni nasazený. V tom Ansible se dělají, a oni tomu říkají playbook, to je vždycky taková nějaká sada, která se pustí na jednom nebo na více serverech. Nejsou v tom jakoby závislosti, že by se nějak reslovovali tak složitě, jako jsou v Puppetu. Tady prostě běží všechno za sebou, tak jak je to napsané, takže prostě, to, když to mám pod tím, tak to běží až potom, no, to je jednoduchý. Typicky na začátku se tam definuje na jakém druhu serveru nebo na jakém hostnému nebo skupině má tenhle playbook běžet, zadefinuju si tady nějaký proměnný a už mi běžejí tásky. Tady zrovna, že se má přezum nainstalovat ten balíček v poslední verzi, že se má okopírovat nebo vytvořit nějaký templatey konfigurace pro Apache, že se má, tady je jediná závislost vlastně, že se znotifikuje nějaká věc, která se jmenuje Restart Apache,
a že se má podívat, že servis UTPD je nastartovaný. To, co znamená to restart Apache, to je vysvětlený tady. Tady on má, že handler restart Apache znamená, že ta servis UTPD má být prostě v restau restarty. To je takový jednoduchý playbook. Samozřejmě, když toho budeme mít na serveru víc, tak to tam nemůžeme mít, nebo těch serverů víc a dělat toho víc, tak to tam nemůžeme mít jen tak takhle pod sebou všechno. Takže mají tam nějakou doporučenou strukturu. První jsou nějaký seznamy strojů, na kterých to vlastně běží a zařazení těch strojů do skupin. Pak jsou tam proměny společný pro ty skupiny, proměny pro ty jednotlivý hosty. Hlavní ten playbook, který mám ukážu za chvilinku. No a potom vlastně tam jsou nějaké role. Já si můžu dělat třeba roli web server nebo common, tam má nějaký ty tasky, tam se dá to, co bylo nahoře v tom task, do handlerů se dá to, co bylo v těch handlers, do templateu přijdou ty šablonky, tady přijdou soubory, které se jenom třeba kopírujou a neměnějí a tady se nadefinují ty proměny, čili ten jeden soubor je takhle rozházet, navíc z toho mailu vždycky můžu nainkludovat ještě další soubory, takže každá ta role může být taková vždycky rozstříděná, uklizená a je to relativně pěkný. Já vám ukážu, takhle to mám třeba já na dvou serverech. Tady prostě mám zadefinovaný, že mám dva servery, můžu tam nastavit i nějaký proměny, typicky tomu pod musím říkat, že na FreeBSDčku je ten Python někde jinde, já nevím, protože nemáte tam, co má být, jako i na Linuxu, ale dobře, my to na FreeBSDčku máme správně, že jo, no, ale tak jako celý svět, ty Linuxáři to mají někde jinde, no, tak dobře. Když jsem línej dát to do DNSK, tak mu tady napíšu tu IP adresu, aby věděl, kde ten server má. A tady už si můžu vytvářet nějaké skupiny a třeba si tam udělám nějaký custom proměny. Nemusím mít všechno jakoby v těch konfiguračních souborech. Umí to i nějaké masky, že třeba ve skupině infrastructure jsou servery S1 až S5. No a to je takový základní seznam jakoby serverů, který máme. Ten se píše právě do nějakého inventory file a dej se tam ty skupiny a nějaký ty proměny. Tady je otázka nějakého už funkčního toho siteyaml, kde já říkám, že servery Light01 až Light50XNET.cz jsou v roli web server a FTP server. Tady se nemůžu rozhodnout, jestli s podtržítkem nebo ne, to je hezčí, tak dělám dvě varianty, aby to bylo funkčnější. Tady máme nějakou custom změnu pro ten server EASY 4, že se tam přikopírovává nějaký soubor a když se tam přikopíruje, tak řekneme, že routne Apache, takže to je taky jednoduchý tam něco dodělat, musí být zase všechno v těch rolích, kde to míchat. Tady je úplně nějaký megablázinec, jenom ukázka, co jsem dneska okopíroval z návodu, to tam samozřejmě nemáme, ale znamená to něco jako ve všechny, co jsou ve skupině web server a všechny, co jsou ve skupině DB server, ale ne ty, co jsou ve skupině Phoenix a udělal nějaký průnik se skupinou staging, no úplně nějaký blázinec. No a tady je ukázka toho, jak já jsem jakoby línej, třeba já mám svůj server, na kterém mám aplikaci pro registraci do okrskových volebních komisí, kdybyste se někdo chtěl registrovat, je za to asi 1200 odměna od státu, tak je to okrsky.svobodní.cz a tady mám prostě udělaný, že chceme to dřílo Ruby web hosting s Apache aliasem okrsky.svobodní.cz. Heslo mám schovaný, že jo, pánové, heslo se schovává, než se někam jde. No a pak jak jsem línej, tak já mám třeba udělaný ten WordPress a to mi stáhne poslední instalaci WordPressu, někam ho tam rozbalí, nastaví tam tu databázi, udělá to všechny ty opičárny. Co revize toho gistu? Není tam vás. Není. Ono to nemá, já jsem tam nastal z první, víš, jako já jsem v jednom čase to revidoval. Já příště zkusím neříkej teda. No. A sakra. Když si to doma pustím, tak si to změníte hesla. No,
nicméně rád bych vám ukázal nějakou jako složitější věc, co mě vždycky jakoby, třeba v tom Puppetu jakoby nešla úplně sama od sebe, musel bych se třeba používat nějaký nástroj další, jako třeba M-Collective na nějaké řízení, protože ten Puppet si pouští náhodně po 20 minutách ty manifesty na náhodných serverech a když já potřebuji něco udělat na těch serverech najednou, třeba migruju něco od někud někam, nebo potřebuji, aby se mi něco nastavilo, tak je to takový složitější. Tak vám tady ukážu, jak já část manifestu v roli mega. Je to tak, že běžný server si pustí tenhle ten manifest a on rovnou řekne request za zálohovací file system ZFS pro tenhle server, ale dávám tady delegate to backup server. On v tu chvíli se připojí na ten backup server a to ZFS nevytvoří na tom serveru, kde to běží, ale na tom backup serveru. Stejně tak tam vytvořím toho backupovacího uživatele, vytvořím tam nějaký adresář, no a teď to začíná být vtipný. Já si zase na svém serveru si vytvořím, nechám vygenerovat SSH, katnu si ho a ten výsledek toho veřejného klíče si uložím do proměnný SSH. A o chvilinku dál, mu říkám, aby na backup serveru mi ten klíč přidal do autorizací. Takže já jsem vlastně ten klíč nemusel vůbec přes nic jakoby sdílet. Jo, přes nějaký centrální, nějaký úložiště, nějakých klíčů, nic. Prostě jenom jsem byl SSHčkový na oba servery, takhle jsem to tamto a už to nevím ten klíč a neví ho nikdo. Jo, ale by mi to někdo vyžral během toho, co já to dělám ze svého počítače. Ale tak to mě přijde takový jako šikovný, že prostě to můžu takhle dělat na víc serverech najednou a tady mám právě na to ještě jeden takovej pěkný příklad ZFS snapshoty. Já nevím, jestli znáte, jak se posílají ZFS snapshoty. Ten se pošle jakoby celý, to je hezký, ale pak toho můžu posílat i inkrementálně. Jo, udělám snapshot z toho systému a vezmu ty změny a pošlu je na jiný server. Ale když je posílám, tak musím vědět, co byl ten poslední snapshot na tom druhém serveru. No, takže se musím připojovat a předávat si informace, já to bych v tom Puppetu jen tak neudělal. Tady je to takový složitější manifest, tady si nastavím nějaký proměnný, který se stavou z nějakých jiných proměnných, který ale zatím jsem nikde nenastavil, protože to se mi na tom líbí, že je strašná magie. Ono totiž já můžu nastavit mnohem dál a oni pak jsou nastavený tady. Já jsem nepochopil nikdy, jak to funguje, ale vždycky to fungovalo. Jo? Takže i když to mám prostě přes nějaký jako tři iterace nastavování, tak vždycky tam je to nastavení to správný, to se mi na tom maximu jako by taky moc líbí. No a tady mám prostě, že když ten manifest pustím, tak ono se někdo zeptá prostě, jak je zdrojový server, odkud chceš kopírovat a má připojený nějaký default, takže bohužel entru většinou. Tady mám private note, že když to vypisuju, tak tam mám to jako napsané, jinak bych tam měl hvězdičky nebo prázdno nebo něco takového. Stejně tak se zeptám na destination server, jaký file systém chci kopírovat, kam ho chci kopírovat a už jedu. Nejdřív si udělám nějaký pěkný jméno pro ten aktuální snapshot, zavolám si na to jenom date a zaregistruji si tu proměnou, zaregistruji si to do proměnný, potom se připojím právě na ten vzdálený node a pošlu tam příkaz, který mi řekne, jaký máš poslední snapshot. A ten si zase zaregistruji tady do toho posledního. Vytvořím si snapshot na tom prvním serveru a zavolám transfer, ve kterém už mu řeknu, prostě pošli to na ten remote server a tady mu někde, a to je až za rok. No a prostě mu tam řeknu všechny ty proměny, včetně toho remote. Takže je to takový pěkný, že se to prostě připojí na oba servery, takhle to tam hází. Já jsem mám prostě napsanou celou migraci, třeba my máme na FreeBSDčku ty jaily, to jsou takový, není to úplně jako oddělená virtualizace, běží to jakoby ve stejném kernelu, ale je to takový o něco lepší než jenom chrůd a mám prostě celou migraci těch jailů, jo, prostě zastaví se ten stroj, udělá se snapshot, pošle se snapshot, překonfigurují se IP adresy, pustí se to,
No a když ten snapshot udělám vlastně chvíli před tím, než dělám tuhle tu celkovou migraci, tak mi ta migrace JLu vyjde asi na 3-4 vteřiny, takže ani nemusím řešit nějaký ty live migrace. Dokonce mám udělaný, že se mi to připojí na gateway, tam to odmázne tu MAC adresu z ARPu, aby to jako všichni najednou viděli. A je to takový, jakoby, je to takový pěkný, no. No a na tom Ansible se mi ještě vlastně líbí, že má hodně těch modulů, jo. On má takový ty moduly pro ten cloud, že má vytvoří něco na té EC2C a už tam má takový ty nova, ty jsou od toho, právě, jak se to jmenuje, já dělám tu politiku, takže to se omlouvám. Já jsem měl, dneska by to trvalo hodinu, než jsem si vzpomněl, co je Ansible, protože já už jsem měsíc pryč zase, už se by bylo po volbách, no. My to zase vyhráme, já to vyhráme, pozor, jo, takže to bude až za 4 roky budu mít volno. Nicméně. A má to nějaký typ nějakých příkazů, umí to vytvářet nějaký databázový uživatele, databáze, Postgresy, Redisy, umí to tam slepovat různě soubory i přes ty šablonky, umí to tam v nějakém rabitu taky dělat a konfigurovat nějaký uživatele, umí si to hrát s nějakým monitoringem, takže typicky před nějakou migrací vypnu na GIOS, nebo mu řeknu, ať to nekontroluje, přemigruju, zapnu na GIOS, že jo. Má to tady nějakou pro takovou tu, to jsou myslím taky ty virtuální síťový, jak jsou dneska ty softwarový switche nebo třeba ty virtualizační, tak to má taky takovou podporu. Ještě jsem vlastně neřekl, že na začátku vždycky, když se to pustí, že, tak ty nástroje jako Puppeta, tak sbírají ty údaje pomocí třeba Puppet, pomocí nástroje Factor, Chef pomocí nástroje Ohai, Ansible má svůj nástroj, ale když zjistí, že na tom serveru je nainstalovaný Factor nebo Ohai, tak se je taky pustí a taky to pozbírá, aby toho věděl o tom stroji co nejvíc. Notifikace to má na všechno možného, takže my když provizujeme nový nějaký hosting, tak ono to přijde na IRCčko a řekne mi to, že se tam nějaký nový udělal, že nám něco zaplatil, takže to je jako dobrý. Má to podporu strašně moc těch balíčkovacích nástrojů, to je taky super. Má to podporu všelijakých těch verzovacích systémů, jo? Já tomu můžu říct prostě rozbal mi někde git v téhle verzi, nebo aktualizuj ten git, takže to je taky takový šikovný. No a poslední věc, je to celý zadarmo, jenom přidělali k tomu teď jako enterprise vrstvu, ten autor se teda pořád spíš věnuje právě jakoby tomu jádru toho Ansible, všechny pull requesty si dělá sám, hodně reaguje v diskuzním fóru i na IRCčku, no ale podařilo se mu vedle toho postavit prostě firmu Ansible Works, která nabízí takový nástroj pro ten enterprise, je to taková klikošina, který má k ty manifesty pouště, ta klikošina má v sobě zabudovaný nějaký role, nějaký přístupový práva, takže si to můžou ve firmě jakoby rozdělit, kdo se kam dostane, můžou mít tenhle ten centrální server, aby nemuseli mít ty SSH klíče, jakoby všichni u sebe na počítačích, no a je to postavený Pythonu nad Django, tam má nějaký takový API, no a nad tím má v Angularu udělaný a Gitter Bootstrapový pěkný debíček. Do 10 strojů je to zdarma a pak se za to musí něco platit, takže to je asi jediná věc, kudy jakoby chtějí vydělávat, zatím nás to nějak jakoby běžný uživatele neomezuje. Já jsem šel cestou jinou, já jsem si vzal, on tam má nějaký Python API, kterým můžu pouštět ty playbooky, ale používáme toho Rabbita, takže jsem se stal na chvíli Python programátora, napsal jsem takhle dlouhý kus kódu, ze dvou exemplů jsem to slepil a pošlu si tam rabitem prostě příkaz, co to má dělat, pustí mi to ten Ansible a výsledek mi to vrátí zpátky do rabita, takže jsem si to takhle zaintegroval, nic mu neplatím chudákovi, no, tak snad mi někdo zaplatíte, třeba se vám to někdy Tak to je asi tak všechno, jestli máte někdo dotazy na tenhle úžasný nástroj, který je určitě mnohem lepší než nástroj, který jste doposud znali a používali, rád se zodpovím, jestli si to vzpomenu. Tak dobrý nástroj, to je, že všechno dobře, tak jo. Tak kdybyste měli potom politický dotazy, tak zodpovím ještě mnohem radši, jsem tady k tomu dispozici.